Máme šílenou poptávku po průmyslu, takže je jasný, co dneska budeme dělat. Nakopneme to DLC Industries pořádně do zadku, aby jsme mohli zaměstnat lidi, kteří se nám zabydleli tady ve čtvrti New England. Moc děkuju za tenhle ten nápad a jdeme stavět. No a na úvod vám řeknu jednu strašně zajímavou věc o Greenville a nebo víte co, já vám ji řeknu až u toho dalšího speedbuildu, protože tenhle bude mít jenom cca asi minutku. Chceme stavět velkou průmyslovou oblast, no a samozřejmě musíme to nějak logicky a logisticky vyřešit, neboli musíme vyřešit dopravu. A já jsem se rozhodl, že je na čase zapojit taky mašinky a vláčky, takže to si uděláme jenom spíš takovým prostřihem. V tomhletom speedbuildu krátce uděláme nové napojení dálnice. Já vás nebudu nějak zatěžovat detailama, protože křižovatku a napojení dálnice jsme stavěli v předminulém díle, takže jenom rychlosti, abyste věděli, kam a co buduju, a zbytek vám už ukážu jenom v rychlém prostřihu. No prostě musíme to tam nějak dopravně obsloužit. A takhle nějak bych si to asi tak přibližně představoval, takže vidíte, že tady máme novou křižovatku, včetně retenční zdi, nějakých bariér, a myslím, že se to celkem povedlo. Co na to říkáte? Napište mi když tak do komentáře. To důležitý ale je, kam to vede, protože už tam tady jede vlak a my máme i pro vlak tady nový spojení, takže já jsem udělal odnož tady z té dálnice směrem sem, což bude přivaděč na hlavní odbavovací silnici, která povede do té industriální zóny. Bych chtěl, aby mi auta jezdily sem a samozřejmě oni budou jezdit sem na to nádraží. Tady to máme zatím, pojďme si to nějak ukázat, tady to máme zatím teda nedodělaný hodně. To nádraží si ještě vydetailníme, ta křižovatka je zatím takový nástřel, jak bych si to asi představoval. Ale co jsem vám chtěl hlavně ukázat, že je to postavený tak, aby se mi tady ty protější silnice nekřížily. A můžeme si to klidně ukázat na Traffic Manageru, kde jsem teda nalajnoval ty čáry tak, aby bylo jasný, kudy auta mají jezdit a nemají, takže nechci, aby mi tady křížily pruhy. My si tady ještě nalajnujeme ty čáry asi takovýmhle způsobem, to znamená, vidíte, že tu dvojitou by ty auta neměla křížit, takže když já pojedu, dejme tomu odsud, tak musím tady projet teda kolem toho nádraží a můžu jet doprava, když budu chtít jet doleva, musím tady pod most a tady to obtočit, a naopak, když budu sjíždět, tak musím jet až sem na konec a můžu jet směrem nahoru, anebo tady tudy směrem dolů, takže vidíte, že je to vymakaný, a že by se neměly křížit ty pruhy, což nám samozřejmě umožní tu dopravu udělat mnohem efektivnější, no a přes most se dostaneme do naší zóny, kterou půjdeme stavět. Ale ten přivádějící most si na požadavek jednoho z mých diváků pojmenujeme Aardvark Bridge. Tak, nevím proč, ale proč ne. A pustíme se do silnic. Jak bychom to tady udělali? Tak my bychom se tady chtěli asi držet tak nějak toho čtverce, který jsme si tady nějakým způsobem nakousli a můžeme ho klidně trošku zatočit. Takže se podíváme, co tady máme za silnice. Já myslím, že asi tyhle ty budou stačit. A můžeme ten čtverec tady udělat klidně takhle trošičku zakřivený. Schválně to dělám tak, aby jsme se a vyhnuli té hlavní silnici tady. A do čtverce mi to udělej tak. A teďka bysme to udělali takhle. Jo, jo, to je dobrý. Teď jsem s tím asi i spokojený. Můžeme klidně použít tady tu obyčejnou silnici. Teď úplně nevím, jak by to mělo být široký. Vlastně na čtyři, jo, já to mám na pět, to nevadí. Menší mezírka nám tam nevadí. Tak, tady si to uděláme asi stejně. Udělá nám to rovnoběžný, jo, myslím si, že jo, že to půjde tak. Jú, co se děje, tady už jsem na mostě, proč jsem tady na mostě? To ne, to nechci, takže to spravíme. Tady máme naštěstí na pomoc tady ten úžasný mod, který nám donutí cestu, aby byla při zemi. Tak, a já myslím, že dobrý. Podíváme se, jak jsme tady na tom Rosewood Logging. Takže máme spoustu produktů, ale hrubých kmenů, klád a dřev. Potřebovali bychom trošku zvýšit produkci planěk a papír bychom chtěli. V čem je problém? Proč nemůžeme postoupit na další úroveň? Nemáme dost pracovníků. Tak to tady pojďme zaplnit. A sice dalšíma budovama, které se teda vážou k tomu DLC Industries, budovy
z průmyslu lesnického, dřevařského, pak si to prohlídnem, co všecko jsem tam tak nějak nasypal, snažím se prostě nalákat další pracovníky, levnou pracovní sílu do svého lesnického průmyslu. No a zatímco se můžete dívat, jak to stavím, tak bych vám pověděl tu slíbenou zajímavost, kterou jsem naznačil už v tom prvním speedbuildu. Znáte youtubera jménem MrBeast? Je to jeden z nejznámějších youtuberů na světě, možná bych se nebál říct i nejznámější, jeden z nejvíc odebíraných. On teda samozřejmě působí v angličtině, takže možná proto vám to nic nebude říkat, kdyby přeci jenom náhodou, tak vězte, že tenhle ten youtuber vlastním jménem Jimmy Donaldson pochází a bydlí ve městě, které se jmenuje Greenville. Ano, je to tak, ono to město skutečně existuje, já jsem to říkal už na začátku úplně první série, že jsem tak jako koukal po mapě a shodou okolností tohleto město v Severní Karolíně mi padlo do očí ten název a já jsem teďka shodou okolností zjistil, že on teda tenhle ten youtuber odtamtud pochází, což mě velice mile překvapilo. Vůbec jsem to jako nějakým způsobem nečekal, nevím, jestli to vlastně vůbec něco znamená, pravděpodobně vůbec nic. A přejmě to třeba na takovou myšlenku, že bychom si mohli do našeho města postavit jeho dům, takže to je takový nápad na některý z příštích dílů, protože do lesnictví se nám to úplně nehodí. Ale je to určitě velice zajímavá zajímavost, tak aby jsme tak nějak to úplně kulantně zakulatili. No, co se tohohle týče, samozřejmě nějaké zdobeníčko si tam dáme, nějak si to vyplníme. Během toho speedbuildu se mi podařilo vylevlit na čtvrtou hvězdičku, tady tu svoji průmyslovou oblast, takže bychom i využili chvilky naživo a přidáme si tam ještě nějaké další budovy. Ale napřed rychlá prohlídka a kontrola, že nám to všecko funguje, takže už produkujeme papíru, zase o něco dost, máme čtvrtý level a do toho další už nemáme moc daleko. Co dělá tohleto? Továrna na biomasu produkuje papír, výborně, jen tak dál. Co máme tady? Tady máme pilu. Tady ukládáme si nějaký ty... jak to posunu? Proč to nejde posunout? Překáží mi tady rádio. Tak, tady máme, ukládáme si dřeva, tady taky dřeva, takže tady máme nějakým způsobem větší a větší lesíky a tady máme warehouses, neboli skladiště, fajn, nějaký ty okrasy kolem, ale tady máme ještě prostor, který nám tady vznikl, víc, že já jsem prodloužil trošičku tramvaj, ona bude pokračovat ještě dál, ale tady jsem jim udělal točnu, protože prozatím dál není potřeba, aby jela a podíváme se, co tady ještě nemáme, já jsem se tak jako nakoukl a mám pocit, že ještě nemáme tohleto forestry maintenance building, takže nějaká údržba. A ono nám to sem padne jako zadek na hrnec, takže luptám s tím, ukáž. Trošku se nám to vlní, možná bychom to mohli přes Movit mod chytnout a trošičku ponížit dolů. Tak, trošičku to ponížíme, srovnáme to tak se zemí, která je tady hodně nerovná, ale dobrý. Tohle je dobrý, možná bychom tam mohli ještě frknout nějaký parkoviště, takhle 2x2, to je dost malý. 3x3, jo, takhle tady naproti, klidně můžeme tam dát i nějakou malou budovičku, jo, já vlastně tady dělám nějakým mikro režimu vlastně to, co jsem dělal tady, vidíte, že si tak jako s tím hodně hraju a snažím se to nějak srovnat, tak, půjde mi tohle, ne, nepůjde, no to nevadí, možná víš co, hele, zrušíme to. Si s tím pohrajem, tady trošičku srovnáme to se zemí, tak tady taky to vypadá trošku líp a zkusíme tam to parkoviště teda dát ještě jednou, ale tentokrát lépe, 3x3, no tak šup, no to vypadá o něco líp a tady si vyberu nějaký jako ty props, to znamená nějaký ty jako na ozdobení věci, tady takhle nějaký lupnu nějaký sudy klidně takhle kolem a dám tam buldozer, proč ne, můžeme vybírat v podstatě
úplně cokoliv, no letadlo tam dávat úplně nebudeme. Je tady nějaký popelářský, hele, takhle tahač. Takže tady bude takhle stát a ještě si tady takhle, tady mám takový zajímavý hliněnou texturu, která vypadá dobře. Že tam takhle dáme, můžeme ji klidně dát i takhle sem, jakože je to špinavý. A teď to vypadá dobře a už tam jenom doplníme třeba nějaký stromeček, takhle jenom. No tak, umístí se mi, nechci se mi umístit, už je to dobrý. Fajn! A ještě tady máme Forestry Workers Barracks, takže nějakou ubytovnu a tady máme nějakou továrničku na plaňky, takže bychom tam chtěli dát naštěstí. Tady máme ještě takhle, tady ten kousek, roh nevyužitej, takže pojďme ho zužitkovat. Začneme určitě nějakou jako silnicí, chtěli bychom tady udělat tak jako rovnoběžně, tak, hele, tady mi to nabízí. Nabízí, kam to mám asi dát, aby to bylo rovně, nenabízí, počkej, a když, jo, se mi to úplně nepotká, takže to tady vydmažeme, tak, teď se mě to potká pěkně, výborně, skvělá práce. Máme tady tu továrničku, ta není moc velká, tady máme trošku roh, ale nevadí, využijeme Movit Mod a takhle si to klidně nasuneme lehce na tu silnici, ono to vůbec nevadí, ono se tomu vůbec nic nestane, jenom to ještě přizvedneme, to máme rovně, bohužel tady máme trošku nerovný terén. Fajn, jdeme dál, baráky dáme hned vedle. Tak, jo, tady bude ubytovna a vypadá to, že mi tady zbylo místo ještě aj na jeden, možná i dva lesy, takže to by bylo, byl by nesmysl toho nevyužít. Tady si dáme takhle silnici, dobré. Jeden, klidně bychom mohli možná tady dát ten dlouhej, tak dlouhej, krátkej, navíc už ani nemám peníze, takže dobrý. A uděláme si kolem toho samozřejmě takhle, no ne samozřejmě, ale uděláme si kolem toho silnici, čekej, zkusme to, tak, takhle, dobře, ne, ještě o jedna vedle, aj tady, a doplníme si to normálně. Já jsem je tady někde měl, tady těma stromama, podívej se, když si to takhle označím, tak a skopíruju, tak si můžeme tady ty stromy sem takhle dát na krásu, ještě nefunkční, to je on ten brush, co jsem předtím používal, ten štětec na ty stromy, tak mi nějak jako odmítl sloužit, nevím proč, mám trošku problém s Forest Brush modem, takže jednoduše tady takhle je sem dám. Manuálně ty stromy, tak. Dobrý, stačí. Ještě to takhle doplním pár jednotlivcema. Takhle tady kolem. No a tady bychom udělali podobný trik, takže vezmeme parkoviště. Kde pak ho najdem? Myslím, že někde tady ho máme. 4x1, výborně. A můžeme tady takhle to doplnit parkovištěma, se vždycky hodí. Tak, budovičku. Lup tam sní a můžeme sem dát klidně i nějaký office. Tak. A, dobré, to je dobré, fajn. Jsem spokojený. No a v podstatě nám nezbývá než čekat, než se nám sem nastěhuje dostatečný počet těchto pracovníků a my jsme to vylevili na další level a zkontrolovat si, že máme všecko, co potřebujeme. Jak jsme na tom? S vodou jsme tom, na tom trošku na štíru. Já občas přes to stavění zapomínám na to, že ono je to taky management hra. Takže jak jsme na tom s ochranou proti požáru? Mizerně, takže si sem určitě někam ještě dáme hasičskou stanici a jenom tady tu malou, takže tady se nám myslím udělalo docela dobrý místo někde, přemýšlím kam to dát, ale myslím, že to dám asi sem, tak a to samé bychom udělali s policajtama, jestli se nepletu, tyjo, tady nám řádí lupiči, kradou nám naše dřevo, které jsme tak pracně a drahoceně natěžili. Tak, dáme si tuhletu stanici. Ještě jsem se tady dál rozhlédl menu, tady v unikátních továrnách jsem objevil, že už můžeme mít
továrnu na nábytek. A to by bylo po hříchu, kdybychom ji nepostavili. Pojďme si ji honem ještě postavit. Tu já moc chci. Dáme si tam tuhletu neparkovací silnici a myslím, že by nám to tady možná mohlo klapnout tady na té silnici. Ukaž, jakým způsobem se to přikládá. Aha, takhle na plocho. Dobře. Akorát já to tam, když to dám takhle, tak to bude... Nevadí, že to bude vlastně tou zadní stranou. Tohle je spíš přední strana, dobře. Myslím, že by nebylo... Aha, to je unikátní. No, a sem vedle ještě teda dáme určitě tady takhle skladiště. Tak, myslím si, že mají i co skladovat. Dobrý, tohle to můžeme odmáznout. Možná trošičku prodloužit. Sem a na křižovatku. A teďka ještě na to koukám, proč ono mě to sem dává semafory. To já samozřejmě... Tady nechci si brzdit dopravu semaforama, to samý tady, takže si to tady takhle změníme, člověče, kam tady auta budou jezdit. To si nejsem jistý, možná dáme takhle zvedlejší sem, jo, to je dobrý. Tady to můžeme nechat, jenom tady doplníme a tady už to máme. Fajn, takže paráda, až na to, že tam nemáme vodu, takže ještě pár drobností tady takhle dopilujeme a rozhodně bychom se měli ještě zavést tu tramvaj, protože mám takový dojem, že nám lidi budou jezdit sem do práce. Tak, musíme si tady dát zase, že na to jdeme anarchicky a nechceme, aby nám to zarovnával. Tak. Dobrý. Aha, já tam dávám koleje. Takže chybička se vloudila malá místo tramvajových. Tam dávám nádražní koleje. Tak ještě jednou. Vidíte, že i mistr Tesař se občas utne. Tak. A teď jsem si říkal, že tady se budeme muset dostat nějak přes vodu. Takže to tady rovnou můžeme udělat. My to poženeme to vejš. Tak, někam asi takhle sem. A teďka samozřejmě si to zvedneme nahoru. Rovně přes vodu. Aby jsme neměli pilon ve vodě. A teďka už pojedeme dolů a vlastně nevím, tady to ještě nebudeme řešit, ale chtělo by to tu točnu možná posunout. No, hele, víš co, příštím díle na to bude času dost. Teďka se můžeme tady ještě chviličku kochat tím, jak to tady máme krásný. Trošku si to zaostříme, tak, to je mnohem lepší. I když samozřejmě teď bych s kamerou nehejbal, to by můj počítač nemusel mě mít rád. A já vám děkuju za pozornost, mějte se hezky a zase příště čau.